Ahoj, my jsme Sova a Slamák a jsme rádi, že nás odborná porota vybrala do soutěže o houpacího koně. Což svědčí taky o tom, že se jednalo o erudované porotce, o odborníky na slovo vzaté a prostě o lidi, kteří muzice rozumí. Má to ovšem jeden, nebo vlastně hned dva háčky. Tím prvním je to, že Sova se od malička bojí koní. No a tím druhým je to, že když Slamák sedne na nějaký kolotoč nebo houpačku, pravidelně zvrací. Můžete se těšit na opravdu nevšední zážitek. Ten bude navíc umocněn tím, že vám přivezeme naše zbrusunové debitové CD, které jsme nazvali Nad řípem se blízká. Takže se na vás těšíme v sobotu 27. června v Třeboni. Víc informací najdete na www.okolotrebone.cz. Tak ahoj. Čau. Nehoupat. Nehoupat.